Víceúčelový městský sportovní areál, který nabízí atletický běžecký oval, dráhu pro inline bruslení, dvě hřiště pro malou kopanou, házenou, tenis a hřiště pro basketbal a volejbal, je dokončen. Veřejnosti ale prozatím otevřený není. My jsme hrozně rádi, že se hřiště povedlo, že lidé už chodí kolem a už by chtěli nejraději jít na hřiště, ale ještě budeme prosit o trpělivost ze dvou nebo ze tří důvodů. Ten první je velice jednoduchý, a to, že tráva, která v červenci měla vzrůst díky suchému počasí, nezrostla, a pokud by jsme lidi pustili do hřiště, tak by nám tu hlínu nosili do toho nového hřiště. Zrekonstruované sportoviště mělo být v provozu od začátku prázdnin. Z důvodu nepříznivého počasí se však termín dokončení prací posunul. Po stavební stránce je hřiště hotové, už čekáme jenom na dodání a osazení kontejneru, respektive sociálního zázemí pro návštěvníky hřiště. To by mělo proběhnout v následujících dnech. Potom samozřejmě po tom vlastním osazení budeme muset kontejner zapojit, znamená odvod, kanalizaci, elektriku, zrevidovat tyhle přívody, a potom už nebude nic bránit tomu, aby jsme hřiště otevřeli a lidi ho užívali. Multifunkční hřiště, které má nabídnout možnost tréninku a pořádání sportovních událostí a soutěží na místní i regionální úrovni, scházelo Rožnovu řadu let. Veřejnosti se zpřístupní zhruba v polovině srpna. Tato významná sportovní investice, na kterou Rožnov čekal už dlouho, si zaslouží zvláštní nějaké i společenské otevření, a proto uvažujeme o termínu před Emilem Zátopkem, během Emila Zátopka, kdy budeme tady mít olympioniky, české olympioniky, a s těmi bychom společně a s dětmi a s lidmi, kteří přijdou se podívat, naše nové krásné hřiště chtěli otevřít. Hřiště by mělo být otevřeno denně až do večerních hodin.